Tak bohužel je rovných 7 hodin a to je opravdu nejvyšší čas na další zprávy. Pojďme na ně. Už jsme vám říkali o vandalech z Liberce, kteří se bavili tím, že pomocí ocelových praků stříleli z jedoucího auta kameny do oken domů a zaparkovaných aut. Mimořádně znepokojující zpráva přišla z jižní Moravy. Pravděpodobně jen o Vlásek, tam unikla zajetí pedofila teprve 8letá dívenka z Ořechova na Brněnsku. Teď vám ukážeme naprostou raritu psa, který aspiruje na zápis do knihy rekordů. Jde pravděpodobně o nejmenšího psa na světě. Ve svých 4 měsících váží jenom 220 gramů. Tolik zprávy, já se s vámi ještě naloučím. Za malou chvilinku se podíváme, co dnes píší noviny. No já vám zatím přeji nádherné ráno.